kde se koná slavnostní otevření základní školy. Jaký je rok 1960. Dobrý den, nacházíme se v roce 1960, jsme svědci nové základní školy ve Stěvořicích. Předávám slovo paní ředitelce školy. Děkujeme štábu České televize, že navštívila naši nově otevírající se školu a hodně štěstí žákům, který budou určitě po mnoho let navštěvovat. Teď prosím paní ředitelku o nově otevření. Díky našemu televiznímu štábu se můžeme na vlastní oči podívat na nový zázrak v chemickém oboru. Na základní škole ve Stěvořicích právě probíhá premiérová ukázka nových bezpečnostních petard, které byly objeveny právě v laboratorní učebně této školy. A jak se na téhle škole líbí dětem? To se dozvíme v následujícím příspěvku. Takže vítám vás v další reportáže. Dnes na téma, jak se líbí našim nejmenším v této škole. Takže. Tady jsou naše Corely, Laura a Lucy. Třeba. Takže chceme se zeptat, Loro, jak se ti líbí ve škole? Tak nic. Tak dobře, další otázka. Jaký je tvůj oblíbený předmět ve škole? Dobře. Takže, a tvoje oblíbená paní učitelka? Dobře. Ano? Tak nic, no. Tak se zkusíme zeptat našich druhých nejmenších, jak se jim líbí ve škole. Tak jsme si tady pozvali jednoho mladého muže, který se jmenuje Šimon Škubník. A chodí? Do jaké třídy chodíš? Do první třídy. A jak se ti ve škole líbí? Dobře. Jo, a ještě nám něco pověz, co se ti tady líbí na škole. Líbí se mi, že mám hezké pajšanky a že mám takovou družinu, která mě baví. A máš nějaký oblíbený předmět ve škole? Ano, mám písanku. Písanku? Ty rád píšeš? Aha. A máš nějaký neoblíbený, co tě nebaví? Trošičku matematika. Matematika tě nebaví. Nebaví tě počítat a přemýšlet, že? Tak, a my ti děkujeme. Thank you.
to podle mě kasapunta. Než začneme probírat nové učivo a množnost soustava, zopakujeme si učivo z minulé hodiny. Takže jestli si všichni pamatujete, naše paměť je přesně nastavená. A můžeme si už je nastavit? Takže v oku, kromě žluté skvrny, existuje slepá skvrna. Je to vlastně místo, kde nevidíme. Dále existují tři vrstvy. A půjde na to vyletě do bazénu? Proč chtěl bys mě vzít vlaka? To bych ti nepřála. Já vám taky ne. Tak, pan Lovňánek v tabuli. Najdi mi na mapě Vitolino jezero. Co? Nevíte. Tak, jakou barvou se značí jezera? Červenou. Že ještě k tomu zítřku. Na exkluzi patologie nás důrazně upozorňovala paní doktorka, že se nesmí fotit. A můžeme natáčet? Je, ty máš rovný spaštíko a domácí? Ne, venkovní. No a teď se podíváme na skor, jo? Snad každý měl v dětství svůj oblíbený sport, avšak jaký převládá ve Stěbořické škole, se dozvíme v následujících reportážích. Po celý rok u nás probíhá liga sportu. Žáci se zúčastňují různých soutěží, jako je například vánoční letka. Ho, ho, ho! Košíková. Žáci zúčastňují běhu na lyži. Stejně jako každá škola se od ostatních liší nějakými zajímavostmi. Kolo terorista! Harlem Shake.